Já vás srdečně zdravím, tady Radžin Špranapaty a vítám vás u náhodné věštby. Mám tady připravený tarot pana Rohlíčka, ale dřív než s ním začnu pracovat, tak si tady vytáhnu jednu věšteckou tyčinku a vy si zatím vyberte A anebo B. Ačko. Byl jednou jeden muž, vydal se cestou, nedosáhl však nikdy cíle. Kdyby šel pomaleji, všiml by si svého růstu a skvělých možností, nabídek přátelství. Běhal životem tak rychle, že míjel lidi na chodníku, na rohu, v tramvaji, autobusu a nikdy si toho nevšiml. Lidé si mysleli, že je slepý. A B. Zkouška, trest, pýcha, hamižnost, veselost, sdílení, pleticha, chytnout někoho pod krkem. Za co bys byl ochotný bojovat? Na co myslíš v noci? Nedej se svést na cestí bludným kamenem a těžkými myšlenkami. Závoj nevěsty věští neštěstí v obchodních záležitostech, strach ze selhání. Tak to jsou informace, které nám otevřely tuhletu věštbu. Nechte to se sebou pracovat, nic z toho neusuzujte, ale nechte to působit na vaše nitro. A to důležité si tam dosedne, něco se energeticky otevře, vyčistí a tedy a tedy. A teď už k náhodné věštbě, kde máme téma dané kartami. Takže karty rozhodnou, na co se podíváme. Jinak tu a tam dostanu dotaz, jestli jsou věštecké tyčinky v prodeji, nejsou a zřejmě jako tyčinky nikdy nebudou, ale pravdou je, že tu a tam jako přemýšlím nad tím, že bych je zpracoval jako karty, nicméně ten nápad ještě neuzrál, tak jenom pro informace. No. Cítím, že mám ještě míchat, tak dobře. Radost. Jako první mi přišla radost. A uvidíme, co nám tu radost blokuje. Jsou to určitá přesvědčení, která tu radost blokují. Ku příkladu jednou z těch nejsilnějších, jedním z těch nejsilnějších přesvědčení je, že radost vám blokuje jakási rezignace, že jste rezignovali na nějakou situaci nebo na její vývoj. I tam je předpoklad, že když něco změním, úhel svého pohledu, nebo když se od něčeho odpoutám, tak mi to přinese radost. Ne, je to chyták. Stejně tak, jako je chytákem přesvědčení, že nemám naději, že vlastně je tam oscilace mezi nadějí a beznadějí, pořád to tak tiká a zdá se, že i to je vlastně chytákem pro vás, že to není tak silné, abyste to vůlí nemohli překonat. Pak je tady další chyták, že radost vám blokuje to, že jste sami a že tam není dost lásky pro vás, že vám nikdo nedává pozornost, péči,
Protože vlastně zase to můžete jednoduše udělat sami. Můžete si tu lásku, pozornost dát sami sobě. Jo, jenom si na to potřebujete udělat čas. Dále tady přesvědčení, a ono se to týká trošičku té rezignace, že když uděláte nějaký rozhodný krok, když prostě se odhodláte, že vám potom přijde radost, ne, můžou vám přijít komplikace, ne, nemusí to pro vás znamenat to, co od toho očekáváte. A pak je tady velmi zajímavá tahleta karta, protože ona nám leží v komunikační čakře, představuje tu radost, ale zdá se, že je tady jakési předstírání šťastného života. A teď mě nechápejte špatně, a na předstírání šťastného života nic nemám, protože každá dobrá hostitelka přece bude svoji návštěvu těšit, nebude jí zatěžovat většinou svými problémy, ale v nějaké části toho bytí je předstírání šťastného života, na což ty lidi nemusí okolo reagovat dobře. Takže tady byste se měli pokusit o to uvolnit se do všech svých pocitů, aby radost mohla vlastně vystoupit. Protože popíráním bolesti vlastně vy neuděláte to, že byste cítili víc radost. Naopak ji budete cítit o mnoho méně, protože nebude mít svůj protipol. Takže tadyhle je umění klouzat vlastně mezi jednotlivými pocity a být s nimi v absolutním souladu. Takže takové to hraní si na silu na to, jak je ten život báječný a jak je dneska báječně a jak dneska je báječný počasí a báječní lidi jsem potkala, tak to není úplně to správný v tuhle tu chvíli. V tuhle chvíli, v tomhle případě, ano. To neznamená, že to zavrhuju. Jenom ty karty se vyjadřují k tomu, co teď a tady je vlastně v placenku energeticky. Pak je tady ještě jedna věc, že radost mi přinese někdo jiný, někdo třetí, možná milenec, možná kamarád, možná taky penízky, možná taky to, že se mi v něčem zadaří. Ne, to je jenom nějaký milný předpoklad. A pak, když zvítězím nad něčím, když prostě se mi něco podaří a já budu vítěz, tak mi to přinese radost. Ne, přinese to stres, ne, přinese to určité odpovědnosti, takže ta radost, vlastně jak vidíte, je blokovaná nějakými předpoklady, které když vy tak trošku jako odčistíte, tak ona bude moct vlastně vystoupit sama o sobě a s tím přijde i nadšení a ve smyslu zapálení se pro něco dotáhnout do konce, něco vyřešit, že vlastně ta radost přijde s odpovědností, protože to slunce to je hodně mužská energie, takže i hodně s odpovědností za dotažení určitých věcí do konce, které mi dají sílu. Ale tímhle s tím já se od toho vlastně vzdaluju. A chodí mi vytáhnout krok, nějaký jeden praktický krok, jo, kterým vlastně vy vstoupíte na cestu toho zpracování těch věcí. Tak se na to mrknem. To zase nám nakládají ty karty, co? No jo, no. Ale nejste tady náhodou, takže na to máte. Tak se na to mrknem. Jeden praktický krok. A máme tady císaře, takže císař se o všechno musí postarat. Takže tadyhle vlastně je, že to nemáme zamíst pod koberec, že se k tomu máme postavit čelem a máme věci začít řešit účelně. No a musím říct, že mě přišla i k téhle té kartě meditace. A meditace pod císařem bude nějaká hodně dynamická meditace, pohybová. Může to být, že budu 15 minut dupat a pak budu 15 minut ležet, nebo si dám nějakou ošovku klasickou, třeba jen dynamičku, nebo a může vám to přijít samo. Nebo si udělejte barvu žlutou jako téma meditace, takže se snažte vizualizovat žlutou barvu. Jakoukoliv
podporu si dáte v tomhle směru, tak se vám to vyplatí, protože to, co jsem ještě vnímal v průběhu té věžby, byly všechna ta čísla na těch kartách, která ukazují odklady. Jo, v jakém případě, nebo jak dlouho bude trvat v daném případě ten odklad, co znamená 12 měsíců, 17 měsíců, tadyhle máme 1 měsíc, tady máme 6 měsíců, 9 měsíců, 3 měsíce, 1 měsíc. No a já to můžu skrouhnout třeba na nějaký 4 týdny, což v případě toho jednoho měsíce OK, ale pokud vás oslovilo víc těch karet, tak zřejmě potřebujete tu cestu svoji zkrátit. Já vám budu přát, ať se vám to podaří, no a budu se těšit někdy zase opět na viděnou. Mějte se krásně a nezapomeňte dát like a napište mi nějaký komentář. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šust, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušan, Golová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně. For him and for her.